Takže zdravím vás fanoušci, mé jméno je Vandrák a vidíme se u našeho prvního videa na našem channelu Vandrák and Marko. Marko je můj kamarád, ten bude natáčet další jiná videa. Jak jste si mohli všimnout, tak pomalu se probouzíme ve vozíku, který nás odnáší. A můžete typovat za hrou, už vám dokonce napsal i název. Na tuto hru se docela často natáčí videa, i když v našem okraji České republiky a Slovenska, tak upřímně moc nějakých hráčů neznám, tak nějakých 6-7, co natáčí. Proto jsem se taky rozhodl, že samozřejmě nějaký zkusím natočit. Upřímně Skyrim jsem hrál jedno a to jsem moc daleko nedošel, protože nevím proč, ale Steam mi smazal teda Skyrim. Jak vidíte, tak už začíná příběh, můžeme se otáčet, koukat se kam až jedem. Odváží nás, no sami si to pak zjistíte. Já to tady nebudu mluvit dál a pak si budeme povídat dál. We're all brothers and sisters in binds now, thief. Shut up back there. What's wrong with him, huh? Watch your tongue. You're speaking to Ulfric Stormcloak, the true High King. Ulfric? The Jarl of Windhelm? You're the leader of the rebellion. But if they've captured you... Oh gods, where are they taking us? I don't know where we're going, but Sovngarde awaits. No, this can't be happening. This isn't happening. Hey, what village are you from, horse thief? Why do you care? A Nord's last thoughts should be of home. Rorikstead. I'm from Rorikstead. General Tullius, sir. The headsman is waiting. Good. Let's get this over with. Sure. Mara, Dibella, Kinnereth, Akatosh, Divines, please help me. Look at him. General Tullius, the military governor. And it looks like the Dalmor are with him. Damn elves. I bet they had something to do with this. Natáčet, omlá se za výpadek, jsem měl menší problémy a už vím, že to zase běží v pořádku. Vrátil jsem se do místa, kde jsem prostě skočil a pro jistotu mi to nádou spadlo, jsem totiž musel dobíhat až znova asi nějakých minutu jsem musel načítat znova. Tak se radši vložíme F5 pro jistotu rychle. Aha, tak to ještě nejde vložit. Tak to bude špatné, radši udělám rychle SC. Uložit taky nemůžem, no tak to moc příjemné není. Prosím, ať aspoň dojede na to nádová dvoří. Co to je, tati? Já opravdu nevím. Jsme my, rebelové, to víš. Tady nebude žádný vajce, to bude docela pěkný masakr. Zdar vojáku, na co čumíš? Why do you think? End of the line. Takové krásné místo. To jsou fakt piknik. Let's go. Shouldn't keep the gods Ty asi nemáš náladu na piknik, že? No, wait, we're not rebels. Face your death with some courage, thief. You've got to tell them we weren't with you. This is a mistake. No, to máš blbý. One at a time. Empire loves their damn lists. Hehe, já taky. Ulfric Stormcloak, Jarl of Windhelm. It has been an honor, Jarl Ulfric. Ty kde jsi zas? Nazdar. Lokir of Rorikstead. No, I'm not a rebel. You can't do this. Haha. You're not gonna kill me. Archers! Nechtěl bych. Já bych to rád zkusil. You there. Step forward. No? Ne, prosím. Who are you? Tak, a tady začíná tvorba naší postavy. Já už se nějak tak přibližně vybral, takže dřív jsem byl teda vznešeným elfem. To je tato postava. To je fakt znudilo, takže máme tady Redguardy,
Až se to načte. Ty však nebudem. Orky, abych vám pravdu řekl, tuto postavu jsem si vybral. Sice nějak extrémně tak hezky nevypadají, ale koukejte se, z hry dalších host postaví orští kováři, kteří si mnozí váží pro jejich řemeslnou službu. Orští vojáci v těžké zbroji patří mezi ty nejlepší bojovníky v říši. Jejich zbytnost taky se každým právem obává. Co tam máme? Argoniány, ještěry jsem opravdu nikdy nechtěl hrát. Bretony, jo, to je obyčejný Breton člověk. Jako to je špatnýho upřímně, ale nic moc. Císařský můžem být. Není to špatný, ale diplomatám obchodníkam nebudu. Kajety to jsou něco jako rysovité šelmy a na to jak taky mám náladu být kočkou upřímně. No pardon, ne, já býval lesním elfem. Jsou totiž úžasní lučišníci. Ale teď ne. A pak tady máme Nordy. Původní obyvatelé Skyrimu. A tady máme ty orky, doufám, že to nebude vědět. Jméno vězeň, nádherný jméno. Jdeme dál, na tělo. Pohlaví žena asi nechci být. Stačí mi chlap. Přednastavené postavy, určitě ne. S tím pleti. Jaká je to nějaká pořádná tmavá. Černouchacha nechci přímo. Ježíš, si dolů, tak. Tak to by to mohlo být. Co ujde? Mocnost. Nějak takhle by to ušlo na pořádného válečníka. Svaly docela dobrý. Hlava. Pleť. Ukaž se. Co může pořádně podívat. Jo. Nějak takhle. Nějak extrémně zase už po ní nechci být. S tím pokožky. Jezvy nějakou pořádnou jezvu. Abychom vypadali zohyzdění. Jo, toto by ušlo. Ještě jsme byli pořádní rebelové. Válečná pomalování. Toto nevypadá špatně, takhle na okrajích. Jak bychom patřili k nějakému kultu, pardon. Jo, to by ušlo. Tvář. Typ nosu, to všechno jde, takový zamračený, zlý charakter. Marvače, odstín krku, brady, odstín očí, to není. To si pamatuju, že někdy byl. Odstín tváře, vrázky, odstín. Asi, aha, to je očí. Tvar očí, dobrý, barva. Ježiš. Chraň mě Pán Bůh před takovýma očima. Jo, tyhle budou stačit, asi ty základní, já nevím, co jsme měli. Možná tyhle. Hloubka, barva, linky. Ne, nechám takhle. Základní. Obočí nic, ústa nic, vlasy, jaký tam mají typy. Natoč se. Tak. Ježiš, já formu nedělat nemodu. Se. Řekl bych, že tohle mu opravdu nějak sedělo do... Ne, vousy ne ještě.
ještě tohle. Pro tohle mu nějak sedí. Že by tam nebyl vzadu ten cop. No aspoň dáme pořádný cop, takhle. Vousy. Chci jít tam strniště. Jo, takhle třeba. Nějaký ty chlupy to má. Tak. A barvy vlasu a vousů. Opravdu ne. Takhle, že by? Ne. To vypadá divně. No, možná by to šlo takhle. Nevypadá tak špatně. Takhle to ještě lepší. Jo, takhle ho nechám. Ne, fakt ne. Pardon. Dobrý, rozhodnu to takhle. Hotovo. Dokončíte pojmenovat samozřejmě. Budeme se jmenovat Vandrák, jestli to takhle půjde. Tak, Vandrák. You from one of the strongholds, Zork. How did you end up here? Captain, what should we do? He's not on the list. Forget Co the jsem mohl list. čekat? He goes to the block. Taková šmejtka, ještě s ním možná, jestli se pak ozvanete, ten výběr na nás a možná s ním budeme pracovat. Follow the captain, prisoner. Ještě budeš jenom rád, že ti budu pomáhat. Nebo tě zničím. Ulfric Stormcloak. Some here in Helgen call you a hero, but a hero doesn't use a power like the voice to murder his king and usurp his throne. Proč ne? To bych docela rád použil. You started this war, plunged Skyrim into chaos, and now the Empire is going to put you down and restore the peace. Ale něco se blíží. What was that? It's nothing. Carry on. Yes, General Tullius. Vrátil se ze zpátky. Give them Už their mi to last zase rites. funguje nejspíš. As we commend your Ale souls omlouvám to se za to, Aetherius, ticho, teď já něco vysvětlu. Ne, ty nebudeš vysvětlit. Z toho jsem jim právě ten problém, že stáhnu se si asi něco do kompu, nějaký vir, ale poslední dobou mi to schází obrazovku. Když jsem teda upřímně nenatáčel a hrál nějaký jiný full screen hry, tak mi tam schazovalo, ale po 2 spuštěních mi takoby šlo zpátky do té hry se dostat. Tady ten problém, že se to zasekne, takže asi budu muset... ta řežba, oj, nekoukejte se. Už je pod něm. Dobrý, už tam není krev. Já furt teda vidět tu hlavu. No tak, bohužel. Budu muset asi jakoby zálohovat si to a Ježíš, vám to ani nedosvětlíme, už by mě chtěl zabít. Tak defragmat. Zálohovat si to a budu muset přemazat kom, že ten vir chce určitě pryč. To je mě štve, takže možná uvidíte 2 videa v tomto stavu, ale pak to bude asi v pořádku už. Nebudu si lhát. Nedělej to. Šmejd. Pojď. Jo, dráček. Koukej tam koukej. What do you see? No, konečně si spadlo. Už se to vzdal. Ale. Zachránce. Armagedon. Ale, a může mít. Ale rychle zdrhaj. Uvnitř, pust mě. Pust už mě dovnitř. What is that thing? Could the legends be true? Legends don't burn down villages. Tak jdem. No tak, když to zase jí spálí, ale to je zbožbí, zaživa, no tak máhni si. No konečně, tak jak ti zdrhnu, tyjo. Jau. Ajajajaj. Jaj, ty kráso. To bylo
Ofo, samozřejmě. Nešel jsem říkat. Ježiš, si děláš srandu, ne. Au, to bolelo. No tak nejde lootovat? Aha, asi ne. Co tu? Jo, dík. Sakra. Still alive, prisoner? Keep close to me if you want to stay that way. Gunnar, take care of the boy. I have to find General Tullius Ale to to je join the Hadvar. defense. Si seba taky setkáme někdy asi. Jestli budeme zase shodnýma. Space skočíš, no. Skočil jsem. Tak už poběž. Nechci sem říct ty jeho rukou. Au. Nemůžu si vzít zbraň? Ne, nemůžu. Rychle zdrhej, zdrhej. Ajaj. Jo, aspoň nechci se říct. Quickly, follow me. Tak když si pospíšíš, tam možná ještě přežijem. No tak, nějakou zbraň, cokoliv. Luxus, to chci taky. Pojďte do něj. Dobře vy. Kde seš? Sakra. Furt drhá. Furt drháš. Sakra, se bojím. OK. We're escaping, Hadvar. You're not stopping us this time. Fine. I hope that dragon takes you all to Sovngarde. Teď se můžu vybrat. Jelikož já půjdu s ním, že na začátku TLC mají docela hodně blbý zbroje, takže když budu zabíjet císařský, tak dostanou víc. Tak jdeme dovnitř. Ale nevadí, dostali jsme se tam. To doufám. Prosím, žádnej lag. Uvidíme. Ale asi máme nějaký. Z obrazovku mi to neschodilo. Dobrý, jsme tady. Přeřízni mi už ty ruce. No, když mi přeřízneš ruce, tak jo. We'll meet again in Sovngarde, brother. No, tak říkej, no. Looks like we're the only ones who made it. To je dobrý, ne? Aspoň žijem. That thing was a dragon, no doubt. Just Nečekaně. like the children's stories and the Viděl jsi, jak legends. chrnul oheň? Viděl? Harbingers of the end Asi ne. times. Pojď. We better get moving. No, Come here. to říkáš docela Let brzo. me Tak see už if I can přesekni get sakra those ty bindings pouta. off. To ti to There you go. trvalo. You may as well take Gunnar's gear. He won't be needing it anymore. Jo, to je dobrý. Co se všim? Ta nahota. Už jsme se to oblíkli? Ne, tak rychle nahodíme. A vypadáme to nějak takhle. Nebylo to zase tak špatně. Teď nahodíme zbraň a jdeme na věc. Fko. Jakož je to jedna ručka, tak... No way to open this from our side. No vidíš, to je blbý. Sakra. Come on, soldiers! Keep Hele, oni jdou. It's the escaped prisoners! Dejte vteřinku, jelikož vím, že nějaký kouzlo už máme. Tohle ne, nahodím, ne, do levé ruky, inventory. Ach, já to lamím. Už to lamím, ani to má do pravý, takhle. A máte to. To jste nečekali, že? A já pojdu na heavy zbraně. Takže klíč, teď se hodí. To je těžká, takže to si nasadíme. Tahle taky. Kolik má tohle? 9 taky. Ale to mám 10 hmotnosti. Díku, ne. Tady budu potřeba štít. Takže inventory. Tak. Tohle? Jakože se teď konejte, tak 28. 23, proto se všem měřím na ně.
nějaký ty boty. Dokonce už máme i nátepníky. A ještě headcanal nový tady. A na zem máme jiný charakter. Koukejte spíš, pardon. Se si vykladal furt ještě, že mu nejsi kamarády, totiž. No jo, Žán, furt na mě nalíháš za hodinu zbraň. Vidíš? Vidíte, takhle už to vypadá mnohem líp. Dej mi vteřinku, to tady rychle prozkoumám, jestli se zapomněl totiž, že se něco tady najdu, nebo ne. Jo, najdu. To se hodí. Nějaký prachy na začátku se vždycky hodí. Tady nic. Blbosti. Železný meč 8 jenom. Lepší už na začátku, ty. Hezký. Kdyby něco bylo pro nás. I když možná do druhé ruky si vezmu další meč. No ne, to se hodím do druhé ruky. Tohle. Perlajs. Zlato. A šmejdi. To samozřejmě může stát jenom nám. Ten už hlekat, jo, to už není možný. No jo, ježiš, jsem zblázný. Tak už je to lehčí. Zelí jídlo už bude potřeba dopředu, to se bude hodit. Vypadni, takhle, to. Nějaký to jídlo rychle. Jsou se bude taky hodit. Ještě sice ne teď, ale brzo nebo i uvidíte. Tak pojďte vy parchanti. S rozmydlím. Ajaj. Vedle je limán. Skoro. Stormcloaks, get them! A pojď. Combo. Uhu. Ještě někdo? See if you can find any potions. Need them. Lektoár, soul, slabý lektoár, léčení, víno, skřína. Zlato. Upřímně na začátku se hodí každý měděl, všechno. Králík, bažanta zpracujeme rychle. No, to by zatím stačilo tady rychle. Víno. Nahodím nějaký ty božny. Víte, to je zase nějaký další vák. A sakra se to nechá jenom navadí. Začít další mrkve. Sebem takhle všechno. Granátko, soli, slabý lektvar, léčení. Já už jsem připravený, na co čekáme. Dej mi vteřinku, ještě ty králíky. Něco nahoře, rychle. Hovadiny. Jdeme. Počkej na mě. Ty furt nečekáš na mě. Tolik krev, to je mučírna. Juhu. Was Jarl Ulfric with you? No, I haven't seen him since the dragon. Ježiš, ale palcát. Lepší, haha, konečně. To čorném, voják. To je dvouručný, co tady moc na začátku je. A upřímně asi nepojedu dvouruční zbraně. Celovátíka. A pojedu k tomu železný štít. Jo, toto vyháčku za šperháky. Jsme čornuli. To je základní výzbor, rychle si nahodíme zbraně. Železný palce, to oblečení. Cože? Aha, sakra, to musí dát dopraví. OK.
ruky asi tím pádem. Tak. Oblečení. No, ty se ani neplatí otevírat, zkusíme. To jsou novický. Já si už nějak předběžně pamatuju, co jak. Jiskření. Seberu z něj na začátku všechno, a na to se docela dobře prodá pak. Tak. Kniha Drakorezník zatnice a nic neříká. Tak, jdeme dál. Jdeme? Žádu bez tebe. Se furt někde loudáš. Ne. Zvláštní ty, ale člověk, na který se něco udrží, tak nic nemá, ale koslé se něco má. Zase. Kam zasekly ty prachy? To není možný. Better to stick together down here. No, kašlu na tebe. Já se tady nestratím. Za 20 minut později. Kde jsme byli? Si to rychle radši uloží, kdyby to zase padlo. Just give the general some. No sakra, už pálí po mně. Jinak bychom asi skončili špatně. Jinak by se to býval neuložilo. Na tebe kašlu. Ty už jdeš hned vojáku, jo. Si hodně věříš, přesně. Takhle je tady s masakrem vás. Dobrý, ty jsem tam toho, já tady rašu tohohle. A pojď. A máš to. Toho je. Pojď. A máš to. Luk si určitě vezmu, ten se zběl hodit. Teď se rychle nahází nějaký ty šípy. Ty zas kam se letěla? Pojď nahoru. No, tak sam zůstaň. Zbraně, takže tady máme luk, ten dáme do oblíbených, blablabla, oblíbený, tak teď kvéčko, dvojka, jednička, že teď nahodíme dvojku, teď nahodíme jedničku a je to, dobrý, tak. Let's see where this goes. Já, jedna cesta, takže pojďme. A čup. Tady rychle vyřeším. Pokud tak tady vojáci nebudou. No víš, to máme blbý. A začíná to nějak sekat. Možná budu muset ještě zhoršit kvalitu a tomu se mi opravdu moc nějak nechce. Tu diverzujeme rychle jenom pro prachy, pro lektovár, nějaký ty zbytečnosti. Ježiš, já na začátku jsem měl asi lehkou zbroj. Dobře, to nejsem pomalej. Další penízky. To nikam nevede, to je na ní podstatný. Tak už půjdeš? Aha, nekouk. Ještě to bylo zase ty pavouci. Professional. No víte,
Času se zahrnou nějaký takovýhle hry. Ježiš, to jsou taky velký parchanti. Se stejnými hápkama? Ne. No, možná asi jo. I hate those. No, to je špatný. Já je taky nemám rád to s nima. Too many eyes, you know? No, mají trochu hodně očí. To je normální. Kam jsme zase zmizeli ty malý? Kudy jsi šel? Nevím, jsme si... No tak třeba o co skolčovák. Nějaký ty základní suroviny, proč ne? Sice kolčák nějaká obvyklá surovina není, ale hodí se vždycky. This way. No tudy nečekaj. Tam bude medvěd vzadu, nejspíš. A vždycky tam bývý má medvěd. A furt tam je. Hold up. There's a bear just ahead. Kašlu na ní. See her? Dáme jí. Tangled her right. Vidíš? Lehká jak. Tried to sneak by. A je po ní. Furt nějaký problém s jako medvědící? A myslím, že jsme postavili úroveň, ne? Tak ještě ne. Ještě hodně dlouho ne. Jo. Až na prší uschne, tak se proplížím. Letím. No vidíš, taky to jsem tam dal. Hodně krve, furt krev. Čistá. That looks like the way out. I knew we'd make it. Dali jsme to, no. Dobře mi. Yes! Tak, brzo dojdem k prvnímu místu, kde to asi ukončím video. Už to má nějakých 15-20 minut, plus ještě budu muset ostříhat ty části, které se bože nepovedly. Teď se s ním rychle pokecáme. Zkusíme to? Asi nejde. There he goes. Looks like he's gone for good this time. No way to Ježíš, know if anyone else to je made it out úžasný. alive. But this place is going to be swarming with Imperials soon enough. What next? My sister. It's probably best if we split up. Good luck. I wouldn't have made it without your help today. You know, you should go to... What? Lucky for us it attacked when it did, eh? Seriously? You don't know? That was... Right. The leader of our... I was... the Imperial... Oh, I thought they were taking us south to Cyrodiil. Parade us in front of the Emperor. But then... we No stopped mi to in bude Helgen. stačit, rychle se seberu, to je šíp, že to je šíp je docela důležitý. Kurník, ztratil se šíp? Ne. Všich mám málo. Trhaj, no můžeš jít. Už je nepotřebuju. Si cestu najdu už sám. Nějak. Zase mě nechali samotnýho. Začíná to lagovat, asi se vážně budu se dát střední grafiku. Opravdu se nějak nelíbí to zlagování vůbec. Teď se tady někde najdu nějakou bázi nepřátelskou, si pamatuju, že tady někde byla. Tady. A sakra. Už si mě všimli. Mně se to vůbec nelíbí. Pojďme do vás. Banditi. You picked a bad time to get lost, friend. A tu máš. A vidíte, šlo docela lehce. 25, my máme oblečení. 22, dobrý, tehle tam uložíme k němu. Seberem. Ocelový už dokonce, aha. Ten by se docela hodil, máme totiž jenom železný. Tak taky uložíme k němu. Sebrat, zlato, samozřejmě šperháky. Železná zbroj 17, takže 28, oblečení.
stejný, 11, 1. To tam uložím, nechám zatím. Nasadím. Rychle k němu, takže 11, 17 hlava. Kolik máme my hlavu? 19, tak to nic. Ičko, zbraně. Rychle chodíme do oblíbených, takže boj se, že zase to spadne. Tak. Takhle. Sakra, se překli k zbraních. Tyhle věcičky vyhodit. Zahodit. F. Se omlouvám. Jednička. Tak. Máme pokladu, tu pak použijem. Tak. Co máš tady na moje nutí? Nic moc upřímně. 25? Cože? A kolik? Jste už zapomínám, 28, tak nic. Vždycky zapomenu rychle. Pořádný měšec. 16, pozor. Rychle brašnu, šperhák, dobře mi. Tady mají tu tuniku. A pokračujeme dál. Tentokrát zpátky na cestu. To je nějak přibližně tudy. Omlá se za ty leky, to je strašně nepříjemný. Mám topily se ještě nevím, teď potřeba taky ty čáry mároviny. To pak samozřejmě taky použijem. Tak a můžete si zatím, jak se vidíte, že jak asi se zatím zbrojím, tak můžete čekat, na co chci jít. A tady to upustím, jelikož nechá na rozhodnutí, nevím, jestli půjdeme směrem na válečníky, na mága. Upřímně nejraději bych si vybral mezi těmi dvěma, nemůžu mít ještě na zloděje. Ale to jsem měl naposledy, jako není to, vůbec to není špatný, mně se to paražně víc nelíbilo, ale že jsem to se ostatní mal neskoušel. Ale rád bych vyzkoušel nějak těch dvou, tak si vyberte a při dalším výhledu. Naschle, zdraví vás Vandrák.